Ještě nevíš, co budeš dělat na závěr letošního léta? Tak teď pozor! Hasiči z Hliníku nad Váhom mají pro tebe v sobotu 26.8. parádní program. Pojď fandit hasičskému sportu a skvěle se bavit! Čeká tě denní hasičská soutěž a ukončení Severoslovenské hasičské ligy, noční hasičská soutěž a ukončení noční ligy Žilinského kraje, plus předposlední kolo župního poháru exkluzivně na dvou drahách pro muže a ženy. Během celého dne i spousta doprovodného programu, soutěží i přímý přenos sportovního zápolení. Už 26.8. od 13 hodin v Hliníku nad Váhom. To ale není zdaleka vše. Večer od 21 hodin se můžeš těšit na fantastickou Open Air Party, kde vystoupí hned několik DJs. DJ PMC z Rádia Kiss, DJ Johnny De City z Rádia Europa 2 a speciálně poprvé u nás také fantastická DJka Tamira. Nepropásni top akci tohoto léta. V sobotu 26.8. už od 13 hodin v Hliníku nad Váhom.